jo, asi, jo, jeden tým. Jeden tým a ten tým má anime skin s jetpackem, vole, a s nějakým cheap diderem. Jo, dva týmy. Okej. Okay. Jsem se tak jako, no, tady mám tak bohužel. A mám modrou brokovnici na main. Kam všichni padli na main. Možná s náma depně. Já už říkám. Padl úplně všichni. Nejsem, utekl jsem hajzlem. Ty piče, nás. A on jde za mnou. Jako, kde jsi vyjel? Můžeš jít ke mně? Já jdu. Podle mě ne. Je tam? Jo, utíká za mnou prostě. Do. Zkus nějak vylez ven. Jo, prostě jsem je tam někde, nevím kde. U hajzlu někde. Já popnu biga. Chceš nějakou zbraň? Máš zbraň? Ano, mám. Dva jsou už. Slyším, ne? Já se nemůžu hejbat. Jsme tu. Piče, jedna hit, ta kunda. Nevidím toho druhého. Nice. Piče, proč se tak seká? Jo, seká, tak se ne. Lazit. Dobrý, pak jsem sem. No jako jsem na hit, no, jsou piče, co? Já mám minčko, ne? Nik. Okay. Jako hraju NA, no, vyloženě. Nějaký. Tak hry, pojď se. Boxlej. Já jdu. Boxlej. Cracklej. Vaj, je na hit. Yeah. Nice. Sorry, jsem měl zabít dřív, ale. Pohodě. Už je druhý, už je druhý. Yeah. Já se schovám. Dobrý, já jdu pryč. Oh, 200. 180. Nice. Nevím, nevidím. Ne, píš, já vidím komín prostě před flamou, ty vole. No, nice. Je kreklá aura. Píš, a týpeč, jak si Ghost Pickaxe season 4. What? Co dělá, kámo? Jsem mu zajebal, ne? Týpko je trošku. Mám high. Dropu jedu. A oni o 90 a dropnou insta. To jako ne, tady podle mě, že máma trochu kokot. Co? Hej, nadbíhám. Krek. Mám stěnu, boxlej, dead. Druhý šel nahoru. Je na hit. Je na hit. Je, má jedno. Nice. Let's go. Tam jde. Tady je Julius. Ty dusty jde. Za kramenem. Počkej, tak teď jsem zmaten. Já jsem viděl týpka za kramenem. Na 100. Tady je týpek, ale. Tady. Jo, je, u mě. No, dostal jsem snipe. Má 40. A dusty má kámoša. To můžu trefit, to jsem. Julius byl prostě ani náčko, kam. Byl, no. Piča, měl skara, ne, tě. Tak. Kamo, ale ten debug mi chce vysprevat stěnu a druhý mi chce dát snipe. Já mám pocit, že ještě v tom hangáru, ale... Jo, je tam, siren. A už to nebude tak promšet na druhý straně mapy, vole. No to je možný, no. Šutek, vole. Počkej, kde jsou ty, co tě snipili, jako kurva, jo. Máme, a tady bere auto. Jo, tak to byl Jirusův parťák. No, tam taky zrhá, ale. Kamo, nemáš kartu, vole. Tady jsou ti, barce, jestli chceš. Jo, jdem, tady. Jirus je boot. Třeba reboot než je Jirus. Byl tam minimálně. Proč dělám bude ještě? Tak zdrhaj, byl mě. Tam není, jo. Kamo, ale kde jsou, ale ty typci, mě přijde, na vrchu je tak Ghoul Trooperka na kolosou. Asi chceš to. No, ty jdem spíš. No, jinak nevím, kde je do píči všichni. No, ale vždycky kde zmizí. Ghoul Trooperka nemá páru. Dal asi tak 30 full damage. Píče, aby si bude skákat, kunda. Jo, a jde má teammate, jako kva. Nevím, jsou lové jako to. A u mě teammate. Ježiš. A, za 70. Vrátí do boxu. Troj minus to, super hrdinka. Má jedno. Jde. Nice. Zvrku dá, ne? Nahoru. Sirsan, a, spolu mě do boxu. Jsem dead na fall. Píče, ale jak to hrajou ty kokoti.
Ultrooperka je krekla. No, tak to bude asi fiesta. Já jdu tady pod kopcem. Já bejt do zóny. Zkusit nějak trochu. Okay. Dobrý, já jsem to, jo, v zóně. Yes. A mě tam mezi ně neskač. Já budu holdit tady. Jako snažím se, no, ale... Oh! Prvom je dva. Mám jedna AP. Vidím, no. Tak, kamo. Insta jsem dostal. Víš, kolik je tady lidí? Jako, ti můžu jít pro kartu, no, ale jako... Já nevím, jestli mě nechají úplně tady ti tejpci. A oni sprejovali celou tady tejpci, jako. Jsou nejhorší, ale... Jako, musíš tam jít, no. Máš hodně bajt. Já jsem mezi těma dvoma kokotama, no. Ten druhý tým... Ok, budu muset tady ty pushnout. To můžeš jít potom do zóny, když půjdeš. Mají za chvilku odejdou. Nebo takhle. Tady jdu mě tady deep tím nesnáším ležit, mají ho sprayou, to náš. Řešeno? Nevidím ho vůbec. Co dělá? Ho zvedá prostě. Neví co dal. Kolik máš ty kokota? Míňčka. Musíš tam jít asi teď jako. No jako, že to bude ještě myslím. To je dead, ne? A dál, že mám pump. Ne, tady damage, no. Tam může editovat. Kámo, to mě pojeb, ale píčo, co to je za damage. Musím tam větky, než tam půjdeš. Jako bude to být po pěti, abych to mají vysral. Bude to být po pěti, potom nechci až. No, mě to nechá vyjít jako. Já to vyhrál sám. No jako můžeš to stihnout tak ono. Já počkej, ano. No jako by spíš ne, no. Jako spíš budu rád, jestli jdeš do zóny. Ne, tak to už nemůžeš ani stejně, tak to tam není. Aha. To vyhraju. Dobře, nikdo neholdí. Na ně všichni prostě mrdají, na ty tejpky. No tak GG, no, jsem dohrál. Tak pojďte ve kundy. Halo, kde jsou jako? Nevíš, že to bylo free. Kamo, někoho rotli ti tej psi? Já špíču, že je nechali rotnout, ne? To jsou oni, kundy. A mně přijde, že tady nikdo nikoho nefokusuje. Takže se prostě všichni rotujou. To je jsem moc dobrý hráč, chápe. Jako to půjde ještě víc, tak jsme všichni v píči, no. Edit. To je, to mohla být. Mohla být hlava najeta. Teď. Skoro. Ty píče, ono to je fakt nahoru. Tak to mě poje. Tak nic, zase jedu holdit, vole, čau. A svědí mě oka kokot. A. Ah. O, to beru tohle, jsou free kill v lejtu. Mhm. A jde hund.
Basic Axis 4, nevá. Potřebuji refresh jako no, docela. Čo, Majku? On prostě hle nikoho nestřílí prostě. Nešípe oko, no, koukou to. Tak teď bude placement total free, no. Ty má jaký bonus ten no, ten DDP viděl z toho. Kamo, pomůže mi někdo. Všichni mají desa, ne, všichni, ne, tak všechny střílím já jenom kurva, ale. Ahu ty, GGS. Jo, teammate už jsem se rozpadl. 8 box tady tady. Máš hrajgram. Teď už ne. Teď už ne, bohužel. Nechávám ho horším hráčům. Se ho zase vezmu rychle. No, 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 nemám matro. 3 kill, aimbot, dneska aimbot. Ne, ty pičo. Viděl, viděl, no, ty vole, mašina. Beru, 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 brrrra. Má high ground, bacha, nemá, nemá. Insane? Má 145, bounce pere na tvůj ksik. Takže tak, bounce pere, bounce pere. Chce light. To zrovna na rooftown, ne, hajdu, je v hajdu, to dáš. Mrejte free kill za chvilku. Ne, ne, on utyče, on utyče. Bacha, bez matra, bez matra do IT-back. Vením, vením, vením. Vyspěj, jo. Nice, miss, nevadí. Unlucky situace, unlucky situace. Je tam dva, oba dva mají 10. Písku, písku, písku. Nevidím, nevidím, nevidím. U modrýho baráku je, písku. Florian, pičo lobby. Ty vole, nevadí. Mě skočí na strom. Bum bum bum, chat hype. Ok, tohle bude 10 kg win, sam pro tebe, share na IG pro mě. Co teda? Traco. No, co máš v plánu, mě to zajímá, co vymyslí, vole. Tu pičo, v klidu. Wow, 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 wow. Insane? Co jsi posral, ne? Že jako se postavit na hlavu. Co jako může? Tyba, bacha, on je to takhle bude. Je lepší, je lepší. Nesmí ho podcenit. Co? GG. Vždycky potahal. Klasicky prostě. Nejlepší hráč, nejlepší content creator. Můžete si určit, kdo je kdo.